Krásný den, milí posluchači. Dnes jsme si do našeho podcastu s Barčou pozvali velice zajímavého hosta, kterým je psychoterapeut Zdeněk Kalvach. Vítám tě, Zdenku. Ahoj. Ahoj, Barčo. Ahoj. Zdeněk se dostal ke své profesi neobvyklým skokem, a to konkrétně z ředitelské pozice jedné mezinárodní organizace. A jak sám tvrdí, díky zaměření svého zaměstnání získal nespočet zkušeností s řešením závažných krizových situací, ale také s posttraumatickým stresem u zaměstnanců. A my bychom ho dnes rádi vyspovídali na téma řešení podobných stresových situací, ať už jde o rozchod, rozvod či ztrátu milované osoby, anebo i zaměstnání. Ale protože se teď celý svět nachází v jedné velké krizové situaci, a to díky konfliktu na Ukrajině, na tebe působí celá tato atmosféra. A jestli si vzpomeneš ještě na svůj první impuls ohledně toho, co se stalo, co tě napadlo v tu danou chvíli. Tak ono to vlastně bylo 24., jestli se nepletu. Tak jako já to sleduju dlouhodobě, takže úplně, že bych řekl, že jsem byl jako překvapený, tak to jako ne tak úplně, ale je fakt, že mě vlastně jako překvapilo, že potom do toho šli vlastně s tou intenzitou, s jakou do toho šli. Předpokládal jsem, že budou chtít zabrat ty oblasti, ale nečekal jsem samozřejmě, že se do toho takhle pustí a ty pocity. No, takovej nájezd trochu adrenalinu, takový to jako něco se děje. Samozřejmě jako, co to znamená teď, na co se připravit. No, jako já tady ten mod znám z té práce a je mi jakoby blízký, jo, takže jsem byl trochu ve svin. No, je to takový hloupý to říct, ale prostě mám rád takový ten moment, kdy se člověk musí znát a zorientovat a je to takový neusazený. A řekněme třeba pro rodiny s dětmi, co je třeba jedna z těch ideálních metod, jak mluvit o tomto tématu? No tak to je veliký téma teda, to je veliký téma a samozřejmě to je věc, kterou jsem vnímal hned, takovou tu úzkost nebo ten strach, který to vyvolalo a samozřejmě otázky, jak mluvit s dětma. No, myslím si, že je hrozně důležitý v tomhle vždycky vnímat tu rodinu jako takový ekosystém, kde ty děti jsou hodně vázaný na pohodu a stav, v jakém jsou ty rodiče. A myslím si, že vlastně není nutný, aby ty rodiče byly jako úplně vyzenovaný, a aby byly čitelný, jo? Aby ty děti čerpaly tu jistotu, že ty rodiče jsou smutný, vyděšený, všechno, co je prostě normální v takovouhle situaci, ale jako mají to pod kontrolou, jako vědí, kam se obracet pro informace, umějí nějak jako plánovat adekvátně a umějí zachovat nějakou normalitu. Jo? Že tohle to se děje, ale ty proporce toho strachu dokážu jako narovnat na objektivní situaci, nepřeháním, strach má velký oči, takže dokážu prostě zhodnotit, že ano, tohle to se stalo, tohle to je riziko, tohle je ohrožení, ale to má nějaký limity a zbytek dne děláme normálně věci dál a jdeme do školky a na kroužky a máme oslavu narozenin a jako, jo, i si dovolit normálně žít, normálně se radovat a pak samozřejmě mít tam tu část, kterou věnuju tomu, jasně, ale týká se nás to a jak můžeme pomoct, co to pro nás bude znamenat. A záleží třeba i na věku těch dětí, to znamená, když jsou hodně malinké, je důležité jim o tom povídat, nebo je lepší třeba to téma úplně vynechat, když ani třeba neumí číst zprávy. No, tak to je super otázka, protože samozřejmě třeba Locika má hezký ten návod, jak komunikovat s dětma a Štěpán Vymětal z ministerstva vnitra, jako úžasný psycholog na tyhle krizové situace, taky se tomu věnují, ale přijde mi, že je dobrý zdůraznit ty niance toho věku. Takže to jsem rád za tu otázku a myslím si, že je velký rozdíl do 6 let, 6 až 12 a 12 až 18 bych to rozdělil. Jo? Do těch 6 let ty děti se zajímají o primárně prostě pojmy tohohle světa, jako terminologie je zajímá. A to, co budou potřebovat vědět a nebránil bych se vůbec tomu jako rodič, využil bych to, je, co to je prezident, kdo to jsou politici, že to jsou ty dotazy, aby se vyznali.
můj syn třeba jako země, jo, jako Ukrajina je země, Rusko je země, ale teď země je ta planeta země, jo, tak vlastně, to jsou jo, to měli, jsou, tak, takže technické věci vlastně. Technické věci jsou typické právě ještě pro tu 6 až 12, kdy jdou vysloveně do toho jako vědecky, jo, kdy je prostě fakt zajímá, jak daleko dojede tank, kolik se tam vejde nějakého prostě nafty, na co to jezdí, co je satelit, jak to funguje ten internet, já nevím, jakou rychlostí padá ta bomba, jak daleko to dopadne. A vlastně jako taky bych se tomu úplně nebránil, jo? Nebral bych to, že to je krutý nebo destruktivní téma. Samozřejmě jako hlídáme v tom nějakou míru, ale čekal bych, že ty děti v tomhletom věku 6 až 12 půjdou právě do těch detailů a bude to zajímat. A třeba když my pojedeme na Twitteru a bude tam nějaký video, jak tam vojáci něco povídají a my se na to díváme, tak my zatím vidíme vlastně ten strach z těch vojáků, že asi vstoupili do nějaký vesnice a teď teda, co se tam děje s těma lidma, že to je hrozný. To je naše představivost, naše perspektiva. Ale vývojově, psychologicky vlastně ty děti tam nejsou, jo. A ty budou právě řešit, co on má na sobě, jak je asi starý, jo, proč jsou zarostlí, že jim bude asi zima, když to, jo. A my můžeme trošku, nebo měli bychom se trošku nacejtit na tu jejich úroveň a tam jim poskytnout nějakou guideline, nebránit jim v tom, jako dychtění po těch informacích. No a pak ještě bych řekl do těch 6 let, kromě těch pojmů, tak jsou fascinovaný těma pravidlama, že jo, kolem těch 4, 5, jako co můžu, co nemůžu, co se smí, co se nesmí, že jo, bývají ty děti v tuhle tu dobu takový hodně pečlivý vlastně a mají rádi, když se dodržuje ten pořádek, lec který teda, a ne všechny, ale to znamená, že bude třeba i zajímat ten aspekt jako, ale jak to, že to porušili, jo, a co se teďka stane? A je to zajímá na úrovni toho, jako jak ten systém teda jako funguje. Jo? Já když udělám tohle, tak se stane tohle. Vlastně jim vysvětlit tyhle věci, kterými už budeme jako úplně jasný. Že teda někdo něco porušil, vstoupil, tohle se nesmí, tohle se smí, ale má to nějaký pravidla, válka se smí, ale má nějaký pravidla. Jo? Jako prostě... čili tohle to jsou témata pro ty děti do 6 let. Takže vlastně příležitost ke vzdělání. No, no jasně, no, ale příležitost ke vzdělání je vlastně celý život, jo, těch dětí to tak beru, vlastně, to je jejich zájem, jo, a my bychom se neměli ho bát a myslím si, že budeme inklinovat třeba k tomu je víc chránit před informacema, ale oni tu jistotu a to bezpečí budou čerpat z našeho klidu, jo, primárně. Je možný tam i zajít i do těch věcí, jako když člověk krvácí, jo, jako kdyby náhodou, ne, že bych jim to ukazoval nutně, ale třeba v tom 6 až 12 už, jo, tak jako jak se třeba léčit, tak jako být na to připravený spíš, než to vyvolávat, že tam ten zájem bude. A ještě bych řekl, od těch 12 let, jo, od těch 12 let ty děti potřebují mít tu možnost angažovat se osobně v tom. A budou hledat příležitosti, jak být jako aktivní účastník tohohle světa, jo? A téhle situace. A proto ty děcka třeba na těch gimplech nebo jo, středních školách, víceletých gymnázích se tak rádi jako zapojujou a vezmou si prostě vlajku a dělají sbírku nebo změnějí téma výtvarky na to, že budou dělat vlajku nějakou, jo? Nebo prostě jdou do toho. Má to jedno riziko. Jestli teda nemluvím už dlouho, jo. Ne, naopak. Má to jedno riziko v tomhletom věku, ten aktivismus. Protože, jako, proč oni to dělají? Oni se prostě dostávají z toho, že jsou v nějaké rodině, od toho roku 6 až 12 jdou i do té spolupráce, rádi dělají třeba na nějakých, jako, se sednou se spolu, kamarádi se, nekamarádi se, řešejí ty vztahy, chápou, že teda je to nějaká země proti nějaký zemi. A od toho roku 12 a dál víc a víc chtějí jakoby tam v tom být úplně za sebe a vlastně říct si, já tady mám nějaký vliv na to, co se děje. A budou si chtít zkoušet tyhle ty právě projekty a tak. Ale protože nemají žádnou zkušenost s tím,
tak oni to udělají tak jako, oni vstoupí, jak bych to řekl, oni vstoupí na ten trh s holou kůží a všechny ošklivosti, které tam schytají, se jich dotknou ještě bez nějaký krusty vlastního sebevědomí, zkušenosti. Například, když prostě zorganizují demonstraci, teďka jedni studenti třeba v Sedlčanech na gymnáziu tak udělali jakože demonstraci na podporu. Jo? Mm-hmm. Ale prostě třeba tam jde člověk okolo, který zakroutí hlavou a odplivne se. Prostě nesouhlasí. Mm-hmm. Tak každému je to nějak nepříjemný, ale pro tyhle ty děti to může být nicméně devastující, protože je to poprvé, kdy oni si mysleli, že jako tak teda zkusili něco, bylo to fajn, dostávali podporu a najednou tam někdo, kdo vlastně je úplně sesadí. Vůbec, co se jim třeba tohle dostane. A oni nevědí vlastně, jako jak moc to brát vážně, je jim to hrozně líto, musí si to nějak zpracovat. A naše role je třeba jako pouštět je do toho trhu, ale jako asistovat jim i potom v tom, když třeba dostanou negativní zpětnou vazbu, aby se z toho nezhroutili moc. A postupně se trošku aby, jako aby to nebrali osobně, vlastně nějakým způsobem jak tomu vést? Myslím si, že je dobrý jako, jako vždycky s těma dětma. Pojďme akceptovat to, že cítí nějaký zklamání, lítost, že, jim, že mají třeba strach, aby náhodou zase příště nebyli zatrapný, jo? Nebo prostě, že si mysleli, že všichni to budou mít nějak a lekli se. Prostě pokusit se jako akceptovat, jako jo, to je nepříjemný, když takhle někdo žije. A vlastně já bych je asi jako zkusil spíš jako, jako Bůh ví, jak to ten člověk má. Jo? A je to jakoby jeho věc. My tady něco děláme a on si něco může říkat, to je úplně OK. Jo, my víme, proč to děláme. Čili jakoby jim zase vysvětlit tu situaci a dát proporce tomu, co se stalo. Jo? Je to OK. A akceptovat ten jejich jakoby pocit, jako třeba, že jsou z toho zničený a nemusím to obrátit do vzteku na toho chlápka, co to třeba udělá. Jo? Ale prostě řekl, ale popíšu jim tu situaci, jak to vidím já, už s nějakou zkušeností. No. Nesouvisí to třeba i s tím, no. Když my něčemu věříme, ať už je to náboženství nebo jakákoliv jiná víra, že na to reaguje okolí různým způsobem a prostě přijímat, že to nebudou mít stejně nastavené jako my. Ty děti se prostě identifikují s nějakou subkulturou, jo? Jdou do emo nebo jdou do náboženského nějakého prostě to teda moc nebejvá, nebo neviděl jsem, ale zkoušej si takovýhle různý jako identity a jdou s nima jako viditelně na ten zase, na ten trh toho světa. Předvedou se tomu okolí v tom. No a podobně prostě dostávají zpětnou vazbu na sebe a hrajou si s tím, jak to jako snesou vlastně. No, to sebevědomí. No a bavíme se o věku 12 až 18, jo, ale teď si uvědomuju, že vlastně jak jste se jako ptali, nebo jak se ptala, tak je to něco, co řešíme doteď, jo. Pořád jsme tak nějak testovaní v tom, když chceme jít někam vlastní cestou, něco si tak jako myslet po svým a pak nám najednou někdo v nějaký diskusi napíše něco úplně jiného a my najednou, ježiš, no jo, asi jsem to nedomyslel dobře, jo, tak vlastně máte pravdu. Není to naopak jenom prostě zase někoho názor? Musíme vždy polemizovat nad naším rozhodnutím, když někdo s tím nesouhlasí? Že k tomu No jasně, no hele, čím jsem starší a zkušenější, tím víc nad tím moc nemusím přemýšlet, protože prostě vím, proč to říkám a mám nějakou jistotu a mám nějaký zázemí třeba kamarádů, rodiny, nebo nevím, od někud čerpám tu sebe jistotu. Ale když jsem takhle malej, jo, tak ty děti si jsou v tom nejistý. Takže vlastně spíš to vracím k tomu, že když jsme se bavili, jak to řešit s těma dětma, tak to řešit takhle, jako podporovat je v tom aktivismu, ale bejt jim podporou, když skytají špatnou zpětnou vazbu, že vlastně ještě nemají úplně ukotvený ty názory vlastně. Je zajímavé, že to říkáš, protože já vlastně to samé řeším i se svojí pětiletou dcerou, která třeba, opravdu často máme tuhletu situaci, že třeba bratrý řekne, že něco má škaredého, nebo jo, něco se mi nelíbí a ona se třeba rozpláče. A já ji vždycky se snažím jakoby nějakým způsobem říct, že to je jeho názor a že to neznamená, že je to pravda. Tak máš na to nějaký lepší tip, než tady toto. No, je to bolestný, jo, ten život. A musí se tím nějak prostě jako projít i s těma emocema jako nepříjemnýma, jo, nebudu tomu říkat negativní, protože ty emoce k nám patří prostě všechny. A
Můj tip, no, já mám teda děti 3 a 5, takže podobně, stejně. přesně stejně holka kluk. Jestli můžu do toho vstoupit, no. jak to vnímáš, Barčo, ty, když on řekne, že řekněme, že je škaredá nebo má škaredou sukni, ty nereaguješ na něj, jakože nespracuješ kterou tu jeho jakože jak zpracuju jeho, no to je zase jiné téma, ale jako primár asi, jako jo, určitě se k tomu taky nějak vyjádřím, ale tak ona v tu chvíli trpí víc, že jo, takže jakoby je jako první. Ne, já spíš přemýšlím tak, aby, víš, jakože všeobecně, když to dítě řekne, ať už je to tvoje nebo jiné dítě, takovou poznámku jinému dítěti, jestli není vhodné je opravit nebo jim nadhodit, že třeba je vhodné se chovat mile k ženám nebo k dětem všeobecně. Víš, než jakože samozřejmě ta dcera je zraněná, tak k ní je vlastně přilneš, to samozřejmě určitě ano, ale já třeba mám 4 děti, takže já tohle mám na denním pořádku a já se jim snažím pořád vštěpovat do hlavy, že takové poznámky jsou nevhodné, i když jim to ulítne. Tak si myslím, že je fajn to mít jako kdyby pojištěné z obou stran. Jo, to jo, tam záleží na tom, i samozřejmě, jak to vzniklo. On občas no, je to jasný. Schválně, že jo, že to jo, není, jo, že to, určitě. Ale je jo, to, že jo, opravdu ano. Chce třeba zranit z nějakého důvodu. Jo, jasně. No, mě tam napadá jako zase, že jo, připustit ty pocity toho zraněného děcka, jo, to znamená takový to, co často člověk vidí třeba od těch prarodičů někdy, jo, nebo někoho, že prostě začnou odvádět ty pozornosti a tak dále, jo, tak prostě, jo, čili je ti to líto, viď, no, jako je, to bylo teda drsný, co ti řek, jo, a pokusit se prostě jako pojmenovat to, co cítí, no, a zároveň vlastně zase tím svým, podle mě opravdu funguje, když člověk jako zorientuje ty děti a ujistí je, že jako my víme, co se děje a nic se neděje, my jsme jako v klidu s tím, tak jako to mívá jako nějaký efekt. A ještě bych řekl, i být trpělivý, jako nenárokovat si, že efekt bude okamžitě, jo? Že musím vysvětlit dítěti, aby něco dělalo nebo nedělalo a že tu efektivitu budu měřit tím, že prostě to prostě přestane dělat. To si myslím, že vede spíš k tomu, že ty děti potom se naučí ty věci jako potlačit, nežli je pochopit. A udělal bych to u všech agresivních věcí, jako neagresivních, destruktivních, nebezpečných, to jo. Ale jinak u řady takových věcí bych vlastně jim dopřál si to sami potom jako v sobě vstřebat, třeba se k tomu vrátit večer, jo. Když si třeba někdy lehnu ještě k dětem večer a fakt ve mně leží nějaký moment, který se mi nelíbil, tak jako to už úplně v klidu, ale jako vrátím to tam ještě před tím spaním a třeba řeknu, tyjo, teď jsem si vzpomněl, jo, jak jsi tohle udělal a no, ale už to asi nechceš řešit, víš, jo. Jestli máš ještě teda tip nějaký na zpracování toho agresora, co teda Laura pomluvila. Agresora ne, prosím tě. Děti nejsou agresivní od přírody. Právě strašně zajímavý téma, jo. Necítím se na to odborník, ale cítím se na to jako, že mě to strašně zajímá a pracuju s tím i vlastně z úrovně, jako když jsem řešil tu bezpečnost, tak teďka s těma třeba dětma nebo studentama, jo. No a samozřejmě s klientama v psychoterapii. A to je agresivita. A já teď docházím jako, teď jsem fakt jako, možná za rok budu jinde, jo, ale teď jsem fakt jako se ustaluju na tom, že mám pocit, že vnímám jako rizika, který vybublávají z toho, že agresivita je hodně potlačovaná. A neumí se s ní pracovat jinak, než že se teda jako potlačí. A potlačuje se buď, protože je tam třeba nějaká dominantní výchova, nebo ty děti si to nemůžou dovolit, protože žijou v podmínkách, kde opravdu musí strašně rychle být zodpovědní a nemají čas na to blbnout. Jo? Prostě, Mohl bys třeba trošku vysvětlit, co je teda nepotlačená agresivita u dětí? Jakože forma no, vyjádření? Když hele, jo, forma vyjádření je prostě, že ty děti se perou, že ty děti udělají něco jako zlýho bez kontroly, vlastně bych to nazval. A jakási, jako, jakýsi tady tenhle ten šlech zlobení, jo, bych to nazval, kdy vlastně, jo,
oni jako kdyby, že jo, překročí nějakou tu míru, kdy jako ona ta agrese, jakoby vlastně, vlastně musí být jakoby nějakým způsobem jako silná, jo, nemůže to být jako, jako úplně kontrolovaný Takže když úder. Třeba křičí no, když a třeba běhají, křičí, tak je máme nechat a neříkat jim prostě nekřič, buď potichu a takové klasické věci. Jako není to takhle jako jednoduchý, jo. Samozřejmě my do toho vstupujeme a prostě máme z toho nějaký pocity a něco chceme, takže samozřejmě jako, jako neměli bychom potlačovat ani sebe, jo, v tomhletom, čili jako takhle, když budu ještě, možná to zkomplikuju ještě víc, jo, ale přijdeme to důležitý říct. Když se řeší, jak se zachovat v různý krizový situaci, jako když vás fakt někdo napadne, přepadne, nebo prostě čelíte nějakému fakt mimořádnému incidentu, jo, tak vlastně a musíte nahodit něco jako sebeobranu. Mm-hmm. Jo? Což se prostě člověku může stát a teď to třeba vidíme na té Ukrajině, kde prostě nikdo si to nemyslel a ze dne na dne ministerstvo dá na své stránky, prostě takhle se dělá molotov koktejl a když tam půjde nějaký chlápek v uniformě, tak mu to prostě hodíte do obličeje, takže uhoří. Což je úplně jako šílený, že jo? Mm-hmm. Ale to, že je to šílený, je samozřejmě šílený, ale na druhou stranu tohle je teď to, co ty lidi jako zachrání na životě, jo? A není to tak úplně nereálný a nepřirozený. Je nám to nepříjemný a neděláme to, ale vlastně v určitý momenty života prostě v sobě musíme vyvolat něco, kdy se prostě jako bráníme o život, jo? Nebo prostě překročíme nějakou hranici slušnosti a až na úkor toho, že někoho jako zraníme, jo? A prostě při těch situacích nemůžu jako úplně vypočítávat, jako jak moc silně ho mám jako píchnout do toho oka, aby to bylo ještě jako důstojný. Jo, čili my v sobě jako by jsme měli mít nějaký jako put přežití, sebezáchovy, jo, jako prostě chuť přežít. A velmi, velmi často se prostě ukazuje, třeba když třeba i vidíte nahrávky z některých útoků těch teroristických, to chování těch lidí, je to strašně zajímavý, jako vlastně psychologicky. Kolikrát ty lidi, tam prostě nastupuje ta nadlimitní stresová zátěž, která vede k tomu, zamrznu, uteču, nebo bojuju, jo, ale velice často se tam taky objevuje jakoby moment, kdy ty lidi vlastně nepřekročí tu hranici a vlastně jako položej se dřív, nechaj se zabít, takhle bych to úplně řekl. Čiže vlastně nebojují? Strašně, nebojujou. Nebojujou. A i v menším, když se dělají různý cvičení, tak se to ukáže, že ty lidi prostě nechtějí překročit tuhle tu hranici. Takže si myslíš víceméně, že vlastně ukrajinské obyvatelstvo má v sobě tu odvahu bojovat za svoji zemi, protože spousta třeba expertů nebo jsou názory, které doporučují, aby se vzdali. Aby vlastně... Jo. Já si myslím, že to je na dvou úrovních. Jo. Jedna je jako vzdát se, řekněme, já nevím, politicky, to znamená jako prostě při okupaci Československa, tak prostě jako převládl názor, tak dobře, tak nepůjdeme do krvavého boje, jo, radši prostě se podvolíme, jo, po Mnichovu, prostě zvážíme, jestli prostě tady dělat hrdiny a přijít o 10 000 vojáků, anebo to teda položíme hned. Tak možná na téhle úrovni to budou nějaký, jo. Ale myslím si, že jako co to je za situace? Já mám, když si představím, mám prostě někoho, vojáka, který má nůž a běží proti mně a chce mě podříznout. Tak asi nikdo neřekne v tuhle tu chvíli, helejte, vzdejte to. Jo, tak já prostě musím něco udělat. Ještě bych řekl z toho psychologického do té historie, tak to je ten fenomén toho letadla na dvojčata. Jo, kde prostě ty cestující tak dlouho vlastně řešili, jo, mají tam člověka, který teda má na sobě tu fejkovou, ale to oni nevěděli, vestu výbušninou, oni letějí v letadle a vlastně zhruba hodinu to trvalo, než se rozhodli.
No ale abych to vrátil spíš do toho našeho tématu, jo, tak tohle to všechno začíná u těch dětí a naším přístupem k agresivitě, kterou si myslím, že je potřeba kultivovat a naučit se zpracovávat podobně jako jiné emoce nebo jiné projevy, dát jí nějaký limit. Ten limit si myslím, že je vždycky v momentu nějaký destrukce nebo jako vysloveně necitlivýho jako úderu, jo? Jako zahranou, jako by řekněme, prostě nemůže nějaký dítě přijít a dát pěstí druhému dítěti, jo, do obličeje. Ale dovedu si představit, že prostě jako plácne, jo, plácne nás, že ono tak jako taková ta agrese na rodiče bývá. A já to jakoby bych si měl jenom uvědomit, to je to, co chci asi říct, že samozřejmě, že chci, aby ve výsledku tohle toto dítě nedělalo, ale já chci, aby vlastně našlo tu hranici, jo. Já se můžu nějak bránit, ano, a existuje tahle ta síla, já ji i třeba umím nějak použít třeba při hře, takže kluci s pistolem, a když si hrajou, holky s pistolem, a když si hrajou, prostě, když si budu hrát na Ukrajince a Rusy, jak se střílej, tak je nechám. Do momentu, kdy tam začne být třeba nějaká jako nevhodná necitlivost, jo, budeme ho mučit, uříznutí, no tak možná ještě uříznutí něco, ale jako prostě, rozumíte, je tam citlivá hranice, kdy to vlastně nechat si vyzkoušet, jo, a tak, a teďka ještě řeknu B, tohle to je za děti, dvě děti si hrajou, tak to nechám, ale situace, já budu jako táta si hrát s dítětem a s nervkama, prostě střílíme, dobře, v pohodě jsem, hrajem si na Ukrajince a Rusy, za sebe bych asi měl být v pohodě s tím, že na sebe vezmu toho Rusa, jo, nebudu ho nutit, jako, ne, to já nebudu, to jsi ty, prostě, já jsem ten dobrý, jo, takže, OK, v pohodě, tím pádem dám najevo, že akceptuju všechny, jako, v týře, ale třeba už, jako, nepůjdu do toho, třeba mi bude už nepříjemný, když budem, jakože, bombardovat školu, jo, třeba to dítě řekne, jako, házím tady balón, bombardujem školu. Za sebe, jo. Já tam teďka bych měl vstoupit nějak jako autenticky za sebe, protože já nejenom, že hraju tu hru, aby se zabavilo to dítě, mě baví, ale v momentu, kdy mě nebaví, protože je mi to nepříjemný, tak to tam vlastně vnesu. A já vím, že on si třeba nemusí uvědomovat důsledky, možná bombardování školy je extrém, jo, ale i nějakých domů, třeba obyčejných, tak dva kluky bych nechal, ať něco bombardujou, protože chápu vývojově, jak jsme se bavili, že pro ně je to spíš o tom, je víc zajímá, jak dlouho ten balonek letí na ten dům, než že to je dům, ve kterém jsou civilisti, maminky, děti. Tyhle důsledky tam čili tam nevidím tu, že z nich děláme agresory, anetiky, jo, prostě blázny. Ale já už to tam vidím. Takže já řeknu, a to ne, to já, hele, tohle já nedělám. A proč ne, dítě to fajn, hele, nevím, mě to je prostě nepříjemný. Takže tam není nutné tam vysvětlit do důsledku ty detaily? Okay. Můžu, ale jako nebudu jim to extra spát, asi podle situace. Jo. Já bych jim prostě řekl za sebe takhle a nechce se mi, ale jako ne, možná, asi bych jim možná třeba nekazil tu hru, jo, nějakýma tady svýma obavama, které jsou vlastně jako pro ně mimo, jo. Oni to ještě takhle nemusí. A mohl bys nám třeba ještě říci vlastně ty důvody, proč je hra hrozně důležitá pro děti? Jasně, no tak hra je, že jo, trenažér všeho možného. Zkoušíme si prostě říkat věci, které bychom neměli jinak příležitost udělat. Získáváme nějakou zpětnou vazbu od autentického člověka, který vedle hraje zase tu hru. Takže jsou to různý modelové situace a nácviky. Ty hry jsou strašně důležitý, protože prostě ty děti jsou v tom, že ponořený, baví, a to je to vlastně ta forma, kterou sami volej pro to, jako dovídat se ty věci. No, můžou si získávat ty kompetence všeho různýho druhu, včetně pohybu třeba, jo, což není nezanedbatelné. Já jenom přemýšlím, jak to funguje u dětí, kterým není umožněné si takhle hrát, jestli to má dlouhodobé důsledky. No jasně. No, důsledky takovejhlech věcí, například té agresivity, se potom objeví prostě ve 40 letech, kdy prostě ten člověk se prostě dostane do situace, kdy prostě jako potřebuje se nějak jako projevit agresivně. Samozřejmě v tom věku už tu agresivitu neděláme, takže někoho boukneme, ale že vlastně
svým třeba nějakým činem prolomíme nějakou hranici očekávané slušnosti. Jo. Vlastně to znamená, čeká se, že já budu sedět u nedělního stolu u svých rodičů a počkám, až všichni dojedí a dělám to prostě ještě ve 40 a prostě ten projev agrese, který bych potřeboval, abych tam neměl cukání v oka, kdykoliv tam jedu, je, abych prostě třeba řekl, hele, já už musím jít, nebo já se omlouvám, já si prostě lehnout a přečíst si na mobilu něco, protože samozřejmě, že chápu, že nemám odcházet, samozřejmě, že chápu, že nemám být furt na mobilu, ale prostě já to teďka takhle mám a udělám to. To je agresivní v úvozovkách projev, kdy já jako překračuju nějaký limit, jdu na jistoty, jestli to vezmou, jede mi v hlavě, co si o mě budou říkat, že jsem se zbláznil, nebo že na mě má špatný vliv manželka, nebo já nevím, jo. A přesto to udělám. Ale na té dětské úrovni je to ještě třeba v tom projevu i fyzickým. Takže to je třeba důsledek toho, když nemám možnost si vyzkoušet být i agresivní, vyzkoušet se mít nějaký výčitky, jo. Já jsem to i zaznamenal u svých dětí, jo. Prostě mně je to líto, že... Jo, no to je úžasný, že jo. On to nepotřebuje jenom nadiktovat, on to potřebuje i zpracovat, porovnat i s nějakým jiným chováním a tomu trvá měsíc, než se vůbec dostane k takovému třeba zážitku druhému, který mu doplní ten obrázek toho, co vlastně udělal. A jako na nás by mělo být spíš jako nechat ho tím projít a dojít si k tomu sám. A když si k tomu dojde sám, tak to prostě v něm zůstane na celý život. Když ho já skrotím, tak to tam bude tak dlouho, dokud bude cítit ten můj vliv. Jo. Když si nebude hrát to dítě, no tak bude zanedbaný. Jo. Vidíme to na fyzičce, pokud ty děti prostě si nehrajou prostě fyzicky, nenecháme je líst na hřištích, furt je držíme, přenášíme, což nemusí být úplně jako, že jsme blbí, jo? Ale prostě když má člověk 4 děti, tak prostě je musí někde nějak jako zakotvit, protože to prostě je úplně jiná situace, že jo? Nebo jim prostě pomoct, že nemůže hlídat na hřišti prostě 3 děti, jedno mít v kočáru, jedno padá, druhý se snaží, prostě 3 děti se hádá s někým, že jo, jí písek. Takže někdy to není ve zlým, ale prostě, jo, tak... Je to vlastně i spojené se svobodou, že jim umožníme svobodu se svobodně vyjádřit, ať už je to skrz agresi. No jasně, no jasně. Ta svoboda je geniální pojem. Jo. Z mýho pohledu ta svoboda opravdu znamená možnost rozhodnout se něco zkusit a na nás by mělo být jenom jako... Samozřejmě připravit to prostředí tak, aby zkoušeli věci, které jako můžou zvládnout. Jo? Jako může je to bolit, můžou něco i zvorat, ale neměli by si zkusit svobodně strčit šroubovák do zásuvky. Jo? Nebo prostě skočit z okna, tak to je jasný. Ale zkusit si něco, kde se i spálej, včetně toho, že udělají projev, který je nevhodný, mi přijde dobrý a míst si pak za to vlastně ten důsledek. Jo? Ten důsledek je ta negativní zpětná vazba. Ten důsledek je, že třeba řeknu, no hele, ona Agátka už moc nechce přijít, protože minule si tady prostě nepustil k žádný týhle poličce, víš? To jsem se přesně chtěla zeptat. Ty jsi vlastně zmínil, že si k tomu sám dojde. Jakoby, jak si k tomu sám dojde? Takže skrze reakce toho okolí, třeba když si ty děti hrají na to, že někoho mučí, tak tam úplně nevím, jako... No, to už je, to už ne, jo. Já si myslím, že jako jedna z těch nevyřčených pravidel té hry je, že to je vlastně dobrovolný z obou strán, jo? Že tam samozřejmě může zaznívat nějaký jako občas i pobrek, ale jistota, že je to furt dobrovolný, to znamená mučení ne, to je jako, já si myslím, limity, jo, limity té svobody jsou samozřejmě, musí být. A limit tady toho té svobody toho, řekněme jako chování vůči tomu druhému je, že nebudu destruktivní. To samé i k těm věcem. Jo? To znamená, dobře, s kostičkama si nemusím hrát tak, že musím nutně postavit krásný hrad. Můžu je prostě bourat a může to, co mě zrovna zajímá, je prostě zkusit je schodit, ale v momentu, kdy začnu je házet na televizi, tak to už jako tam je ten limit. Čili jsem destruktivní, jsem nebezpečný, tam je limit a zasáhnu. Já teďka jsem tam se jinak s tím mučením, ale že dva kluci si hrajou na to, že někoho jiného mučí, jo? Nikomu neubližujou vlastně, že to vadí třeba jenom tomu rodiči právě, jak si říkat. Jo. Jestli v tu chvíli zasáhnout, anebo ne.
Když je tomu ten, asi bych řekl primárně ne, ale v momentu, kdy já jsem u toho a dívám se na to, tak jsem toho součástí a kdybych nic neřekl, tak to vlastně jako není přirozený, není to správný. Já pak ukazuju, že jsem ten efekt bystandera, který vidí násilí a nic neřekne. Čili tam si myslím, že jo, je to něco jako když půjdu, když děti se budou, tak, takže ano, takže tam zasáhnu a řeknu, kluci, nehrajte si na to, na tom učení, to už je moc a to se mi nelíbí. Tomu za sebe ten normativ, jo. Jo, nebo já nechci, abyste se tady mučili, mě to vadí. Jo, takže mučte nikomu. Si, ale beze mě, jo? Ne, nechodit tam. Vůbec tam nechodit. Ale je to něco jako takhle. Představte si, že příklad, na televizi je nějaký film, jo. Děti se na něho dívají a neměli by se na něj dívat. A zažívají takový to, jako je, já se tady dívám prostě na film, na který bych se neměl dívat, je to nějaký válečný krvák, jo, prostě střílejí tam, je tam krev a vím, že máma by nechtěla. Tak dokud tam ta máma není, tak oni si zkoušejí to vlastně jako taky jako udělat něco jako na vlastní pěst, co budou muset dělat potom celý život a míst si za to ten důsledek, že až se jim budou zdát ty zlý sny, tak se moc nemají komu svěřit, protože to tý mámě nemůžou říct, jo. Nakonec jí to řeknou a popláčou si a máma jim řekne, no, protože jste trdla, protože já vím, že to není dobrý, jako koukat na takovýhle věci, že pak máte z toho prostě špatný sny. Ale když tam prostě budou koukat na tenhle ten film a já tam přijdu a uvidím to a odejdu a nechám je, tak je vlastně nechám v takovém pocitu, jako, kde jsou ty pravidla právě. Jak to, že mě z toho ten táta nevytáhnul a nechal mě v tom, jo. A to znamená, že začnou vlastně mít jako rozhozenou tu důvěru v to, že je tam ta záchranná síť, která jim přece jenom dá nějakou tu hranici. A tam už není úplně vhodný říct jenom, no tak, jste se chtěli dívat, jako, tak to je váš problém. Protože není, protože tam jsem já byl, byl jsem toho svědkem a měl jsem tu reakci prostě dá ten limit. Jo, a když bych to takhle dělal, to znamená taková ta nevšímavost těch rodičů, tak vlastně ty děti jsou vlastně opuštěný. Mm-hmm. A to je to, co potom zažívají i dál ty lidi při té terapii. Oni se musí pak vlastně jakoby postarat o sebe. Ty limity hledají sami velmi brzy, neznají. A dělají to tak, že se buď opravdu spalují, ale jsou to kvazi ty děti ulice. Jo. Tam chodí ty ostatní okolo, ale oni se nemůžou spolehnout, že jim budou říkat. Takže vlastně děti potřebují nastavené hranice, ale záleží, no, jak striktně. Jasně. Dát jim tu svobodu. Já ještě řeknu jeden příklad. Ten zážitek, který oni dostanou, třeba i negativní, mně se líbí takový pravidlo 70-30. My bychom se měli snažit prostě, aby to prostředí, ve kterém ty děti jsou, jim poskytovalo možnost k nějakému rozvoji, utrkání se, zažívání si různých poloh svých, vyzkoušet si tu osobnost, ty důsledky, ale aby tam bylo vlastně, že mají 70% jakoby úspěch a jenom 30% maximálně nějaký frustrace z toho. Pokud by to bylo víc, že absorbujou víc té frustrace, tak už je to destruktivní, protože se s tím budou vyrovnávat jako těžce, jako s nějakou jako nevhodně stresovou záležitostí, budou odrazený, budou to pak potlačovat, budou hledat jiné strategie, jak třeba ty věci dělat. Ale nepovede to k nějakému jako zdravému driveu k životu, ale spíš jako k nějakému hledání oklik. A je možné dostat děti tady z té, jako kdyby, pseudo-reality, kde se cítí potlačení na základě nějakých zkušeností, jak je dostat ven z toho, aby začali znovu objevovat a mít... No, v vyšším věku dospělým je to psychoterapie, rozhodně, která prostě v tom rogersovském pojetí vám vytvoří bezpečný prostor v tom, že v něm můžete znova se dotýkat těch hranic svých a prožitků svých a znova si je nacejtit, protože tam jste akceptovaný, jste tam držený tím terapeutem. Nedá se to takhle úplně popsat rychlosti, ale jako tohle je řešení pro dospělého člověka. Pro to dítě je to třeba nějaký ten, říká se tomu, ten důležitý dospělý, jo, v jeho okolí. Pokud to prostě neposkytuje rodina, je to jeho trenér, je to jeho učitel, teta, jo, která mu vlastně dovolí se nacítit a projevit a vyzkoušet a vlastně být jakoby
třeba víc se rozvíjet v těch svých kompetencích a poznat tu duši svou. To jsem moc hezky popsal vlastně ten rozdíl mezi jakoby absolutní svobodu, která může být taky v dlouhodobém hledisku pro ty děti destruktivní, nebo tak jsem to pochopila z toho, co jsi říkal. A vlastně druhý extrém je potom to přílišné jako ochraňování těch dětí před těmi zážitky a zkušenostmi, takže vlastně musíme najít nějaký sweet spot někde uprostřed. Přesně. A šel bych jako tím, že bych si jednak jakoby uvědomoval opravdu rámcově ty hranice věkový, jo, a co teda ty děti zhruba asi chtějí, aby nám to pomohlo jim vlastně líp porozumět, o co si říkají a nebát se tolik těch věcí, o kterých si říkají. Já pocházím z celkem, řekněme, autoritativní rodiny, takže docela bojuju s výchovou svých vlastních dětí, protože zároveň mám pocit jim dávat obrovskou svobodu. Ale skáčou mi tam takové ty vzorce z toho, to nesmíš, to nemůžeš, tady se něco stane, tady ublížíš tomu druhému. Tak jak bys třeba doporučil jiným rodičům, kde hledat ty kroky, aby se třeba intuitivně nacítili na sebe, nebo jak poznají, kde je ta zlatá střední cesta, když chtějí vychovávat své děti, bez toho, aby byli ovlivněni svojí vlastní výchovou. To je těžká otázka, vzíme z nějakého prostředí a teď třeba, a že všechno negativní, nechci říct zlý, je k něčemu dobrý, jo? Tak prostě něčemu trochu líp rozumíme vlastně taky. Teď třeba to můžeme říct s tou naší komunistickou minulostí. Jo? Já si uvědomuji, že prostě jako trochu líp rozumíme některým věcem, jo? Že prostě když vidíme, co se děje, tak my asi nejsme tak úplně zaskočení, nebo asi si dovedeme představit, co je propaganda. A když se pak bavíte s lidma ve Francii, tak jsou jako mimo, jako oni to nechápou, jo. Nebo s Američanami, když se bavíte. No, jo, prostě, kolik mi dalo v práci, já myslím, že jsem svýmu americkému šéfovi, prostě který měl tuto agendu mít na starost a plněji rozumět, tak on nepochopil mentalitu východních zemí. On to nechápe prostě, jo. Čili to, že jsme tímhletím prošli, nás vybavilo taky nějakýma poznatkama. Bylo to víc než 70-30, jo. A proto z toho máme ty traumata. Takže zkušenosti plus psychoterapie. Je to obloukem, jako reaguju na to, že když prostě mám teda nějakou svoji takovouhle výchovu, tak jsem ale zase víc citlivý třeba na to, že chci respektovat ty děti. A že vlastně asi cítím, že byl nějak potlačený ta moje autenticita a že si jsem nějak vlastně nejistý a nemám tudíž rozvinutý, i když to vlastně neznám ze svých zkušeností, ty limity, ano, tak jak to vlastně nastavovat u těch svých dětí. Ano. A já mám jakoby hrozně rád Montessori v tomhletom. Ona třeba v té knižce Londýnský přednášky jako nádherně vlastně popisuje, o co jde jí. A kde tam vlastně klást ty svobody a limity. A přesně to definuje. A opravdu geniální. Takže rodičům, kteří jako mají tyhle ty dilemata za A, jako nějakou vlastní schovývavost a i využít toho, že to teda takhle mám a že to neberu jako samozřejmě, že si uvědomuju, že to je nějaká velice důležitá věc. Že bych měl pracovat na tom, jak vlastně to teda mám já. A kde si limituju prostě proto, že jsem zvyklý na disciplínu a jak já zacházím s tím překračováním, řekněme, nějakých těch hranic směrem k vlastní autenticitě a lekání se, když prostě udělám a teď jsem v tom vlastně sám a neumím to, protože právě z dětství to nemám vyzkoušený, co to je jako bejt za zlýho, nebo nemoc se obrátit na rodiče, protože prostě to oni rozhodovali vždycky. Takže na tomhle zapracovat. A těm dětem prostě tuhle tu hranici dopřávat v hranicích, který podle mě krásně definuje třeba ta Montessori, to znamená opravdu ta destrukce, nebo nevýchova. Jo? Takže doporučuješ nevýchovu? Doporučuju nevýchovu. Hrozně moc. Myslím si, že setkal jsem se opravdu s řadou lidí, pro který to byl otvírák jako k cestě k sobě i těm dětem. Tak je to moc hezký. Možná někoho může odradit ten název, že to je nevýchova, že to je cochcárna, není. Je to prostě opravdu takový to, hele, klid, zastavte se, poslechněte si sebe, to dítě a reagujte. Ano. No.
Máš ještě nějakou otázku, Lauro, k tomuhle, anebo jinak bych změnila téma? Je, povídej, můžeš jít dál. Mě ještě hrozně zajímá teda ten tvůj přerod kariérní, protože ty jsi teda pracoval jako bezpečnostní expert v různých, na různých místech a potom teď jsem pochopila, že se věnuješ psychoterapii už plně, že? Tak jako jak se to teda stalo? Co tě k tomu motivovalo? Dobře, no tak jako... To je taková prostě životní cesta, no taky určitě to je taky nějaká emancipace vnitřní. Prostě dělal jsem to, co mi nějak šlo a kde to byla ta bezpečnost. Já jsem vlastně s bezpečnostní začal na židovský obci, kde jsem vlastně působil dlouho jako dobrovolník a fascinovalo mě to vlastně z židovský rodiny, takže to byla nějaká moje cesta jako k tady těm kořenům. A fascinoval mě vlastně výcvik, který jsem díky tomu vlastně dostal, byť se nepovažuji za nějakého bitkaře, tak jsem se naučil prát a takový ty klučičí věci. Nějaké bojové umění? Nějaký druh bojového umění? Nebo to je spíš... Dělal jsem dlouho vlastně krav magu, to je ten izraelský bojový styl a umím střílet a dělal jsem instruktora střelby a vlastně to mě všechno baví, jo, a ale vlastně mě na tom vždycky fascinoval ten aspekt toho člověka zatím. A ten izraelský bezpečnostní systém, zvlášť když ho porovnám třeba i s tím českým a americkým, se kterým mám nějakou zkušenost potom, tak ten izraelský je hrozně moc jako lidský. Lidský v tréninku, lidský v tom, že se soustředí na člověka jako útočníka a jeho psychiku, jeho myšlení, výběr cíle, sledování, protisledování, to je hrozně moc založený na tom, že vlastně já tam vnímám toho člověka a jeho chování, jeho jednání, že jo. Ta detekce podezřelého chování je vlastně naprosto unikátní a strašně efektivní nástroj, který používají Izraelci na letištích a jinde a jiný ho neumí aplikovat, jo. Třeba Američani, když se snaží to aplikovat, tak vlastně oni, jak jsou zase úplně jiný, tak mají tu efektivitu. Ale jako myslím, že si dělal nějaký test, jak efektivní je bezpečnost amerických TSA, to je nějaká ta Travel Security Administration, to je vlastně úřad, který řídí bezpečnost letů, ale i vlaků a tak dál. Dělali různý testování, že tam mají tyhle jako detekce podezřelého chování a ta úspěšnost byla snad jako 10%. Jo. A není to tím, že mají rozmanitější populaci? Ne, to se často zaměňuje, není to o tom appearance tolik, jakože že to je prostě blízkovýchodní, jo, nebo černoch, nebo něco, jo. Fakt to o tomhle tom není, je to ten princip je jiný, je to o nějaký adekvátnosti chování na tom místě v tu chvíli vzhledem k rizikům, který tam jsou analyzovaný, jo. Je to složitější, ale, je v tom ale prostě oni mají jinou mentalitu. Je v tom zahrnuté i, jak se to řekne český, body language, jak se to řekne, řeč těla. Je to samozřejmě, no jasně, to je druhý faktor, který se sleduje. Samozřejmě, protože je tam, pracuje se s tím faktorem stresu a chování ve stresu, takže jasně, no. Ale to je zase úplně jiný téma, je to strašně zajímavý. A právě mě to třeba teď jako docela zaujalo, když bys byl vlastně na tom letišti, tak poznal by si, nebo jak by si definoval člověka, který má tady ty aspekty, že by si mohl ukázat security, ale tady tenhle se chová neobvykle. Co vlastně by musel skrz tu řeč těla takhle vyjadřovat? Hele, já se zeptám tebe, jo, jako když někam letíš, jo, s rodinou, když někam letíš s rodinou, jak to vypadá, když přijedete na letiště? Já jsem hodně neobvyklý případ. Já si bys byla detekovaná hnedka. Co to znamená? Si nepoužila. Tak já lítám sama se 4 dětmi, tak to je chaos, no, jako vždycky. Hele, nebudu tě do toho zatahovat, ale prostě, když to řeknu úplně jednoduše, tak to chování, jako asi bych nepoznal, protože možná na letišti jako ještě jo, protože mám výcvik třeba tady v Čechách na ty americké lety, na ty pohovory, i když jsem tu práci pak nedělal, ale nějakým způsobem teda mám třeba tady na to pražský hotový. Ale ono to vychází z toho, že vy musíte perfektně znát to prostředí a potom vlastně hledáte to, co se vymyká normalitě. A máte různý profily, se kterýma pracujete, který se nějakým
způsobem chovají. A když se potom něco nepotkává s tím typem, nechci úplně do detailu, ale prostě jako, když je tam nějaká jako anomálie vůči předpokládanému chování, tak to spustí nějaký trigger, nějakou pozornost. No a pak následuje nějaká reakce, která jakoby pracuje s tou anomálí a buď to vyhodnotí z 99% nedějou útoky, ale prostě samozřejmě jako těch anomálí je spoustu, ale na vás je, abyste to teda nějak dobře pořešili, jestli je to bezpečný, nebo máte jít k dalším krokům toho zjišťování, co zatím je. A detaily nám sdělit nemůžu. Já si myslím, že to nejsou žádné jako tajnosti, ale jenom nechci být konkrétní, protože si myslím, že přece jenom je dobrý některé věci držet nějak jako jenom nebejt zas tak návodný, protože si chci frajeřit jako a říct vám, jak to je. Mm-hmm. Ty máš teda zkušenost i s nějakými konkrétními závažnými krizemi? Jako přímo, kde by ses nějak účastnil? Hele, teď když takhle přemýšlím zpětně, tak já jsem vlastně byl třeba v pozici, kdy byly nějaké jako hrozby na Českou republiku sdílený policií v době, kdy jsem prostě dělal vedoucího bezpečnosti teda židovský obce. A tehdy jsme prostě koordinovali nějaké opatření jako k ochraně těch objektů a akcí a jednotlivců. Takže to byl třeba takový jako stav nějaký zvýše, jako nějakého vysokého ohrožení nebo hrozby. Pak si pamatuju, jeden z mých takových raných zážitků bylo, když neonacisti procházeli židovským městem, tuším v roce 2007, tak udělali takový velký shromáždění a chtěli udělat kvazi křišťálovou noc. A to byly velký manévry. Pak z takových těch jako krizí, ale už na úrovni nějakého koordinačního, tak to bylo prostě, když jsme řešili bezpečnost třeba v Afghánistánu, naší pobočky, kde jsem teda mohl bejt a nějak s tím pracovat tam. No a teď za covidu jsem měl příležitost být v nějakém koordinačním týmu tady magistrátu, což zase bylo spíš vysloveně jako koordinační. Tak asi jako takhle, že no, vždycky jsem vnímal citlivě, když se staly nějaký útoky na teroristický na nějaký evropský cíle, tak to jsme, že jo, nějak analyzovali a hned to člověk vlastně jako se snaží implementovat tady na prostředí českých cílů. No, ale já jako právě tam je hrozně zajímavý ten faktor toho člověka, jo, protože nejenom jako na straně toho útočníka, jak si vybírá cíl, proč si vybere vás, kudy by tam šel, jaký způsob útoku teda vymyslí, ale i na straně té bezpečnosti, jo? Jako co to je za lidi, kteří to chrání, jak moc tomu věřej, co mají rádi, co je baví, co je bude motivovat, aby to neflákali. Aby když najdou podezřelý předmět, tak aby ho fakt neotevřeli. Jo? To je prostě neuvěřitelný. Jako co všechno musíte vymýšlet, jako když se vcítíte do toho sekuritáka nebo policajta, jako jak teda bude reagovat a jak to připravit, stejně jak s těma dětma to prostředí, aby to udělal bezpečně, jo. Takže to je tohle, no a pak samozřejmě kapitola sama pro sebe jsou ty decision makersi, který v tom hrajou jako roli a vy musíte přesvědčit ten top management. Zažil jsem situaci, kdy jsme prostě řešili víceméně jako zavírání naší jedné pobočky, který bylo spojený prostě s mučením zaměstnanců, jako opravdu. A bylo strašně obtížné vlastně přesvědčit ten management, aby to bral jako krizi. Protože tam zase vstupují takový ty vlivy, jako nakolik za to vezmeme vlastně zodpovědnost, něco je podvědomí, něco je vědomě prostě srabácký. Jestli to náhodou nemá řešit HR ředitel, když je to o lidech, nebo IT ředitel, když jsou v tom nějaký počítače, nebo počkáme na CEO, protože si nelajsnu, nebo teda bezpečnostní ředitel, ale zase jako, jo, a teď takový to, kdy vidíte, že ten člověk řeší, jestli vůbec spustíme. Takové rozlévání zodpovědnosti. Rozlévání zodpovědnosti, no a vy jste u toho, že jo. A vy víte, že můžete nějak ovlivnit, nebo že s tím musíte počítat dopředu. Tak to je všechno o lidech. Tak to zní, že vlastně hodně psychologie si potřeboval v té práci. Tak je to třeba bylo, ta cesta nějak? No, a to bylo ono. Já jsem vlastně měl na starosti asi 60 lidí v tom bezpečnostním týmu
A byla to pro mě vlastně docela jako mimořádná zkušenost. Takže jsem se dostal k, nebo dostal jsem kouče, který se mnou prostě pracoval na tom managementu. A tým managementu vlastně. A to byl český kouč nebo americký? To byl český kouč, to byl český kouč Petr Brichcín, musím ho zvýraznit. Je to úžasný člověk, který vlastně je zároveň i rogersovský terapeut a jako kouč s lean managementem a já nevím co. A prostě mě naprosto dostal, takže já pak místo, abych pracoval, tak jsem prostě se rozvíjel a rozvinul jsem se. Až tak, že jsem se odvinul. Až moc. Až jsem se, což bývá takový nepříjemný byproduct všech těch koučů ve firmách, že odvedou ty zaměstnance na svou cestu. No. Jsi vlastně psal, já jsem někde četla na tvojí stránce, že máš zkušenost i s problémy, které zaměstnancům způsobuje korporátní prostředí. To mě tam zaujalo. Tahle ta věta, jestli máš něco konkrétního. Jo, proč tě to zaujalo? No, já jsem před asi 4 dny odešla z korporátu po 7 letech, takže si ráda poslechnu tvůj pohled na to. Já to nechci úplně generalizovat, ale prostě setkávám se s lidma, který v určitém věku řešejí smysl života a prostě svoji hodnotu v něm. A z různých jako směrů se k této myšlence dostávají. Ať už, protože začne štvát v té práci neefektivita, nebo že narazí na to, že doma mají děti a vlastně jim dávají větší smysl než některé meetingy důležitý. Naráže nějak prostě na svoji autenticitu v tom prostředí, ve kterém tráví tolik času. Docházejí k nějakým životním deziluzím vůči autoritám. Jo, ten směr, kudy to nakousnu, tohle téma, může být různý, ale směřuje to většinou k tomu, že znova začnu naciťovat nějak intenzivně pnutí v sobě a nějakou vlastní hodnotu. A myslím si, že se tam projevují v tom nějakém věku i že člověk začne trochu cítit nějaký konec, jo? Taky další jako strana, kudy to člověk cítí a říká si, jestli to chce takhle dostrávit, nebo jestli ještě na poslední chvíli nemusí zkusit přeskočit někam jako jinam. Jako ten korporát je v tomhletom, jakoby, myslím, často nepříjemný, protože právě se tam odehrává víc než třeba v těch menších firmách takový ten balast, takový ty momenty, kdy tam musíme být a něco dělat, protože se to musí a vytrácí se ten smysl. Takže to tam jako často člověk najednou zjistí, že se stává kolečkem a ne tím tvůrcem. A tohle z toho prostě začne nějak jako popouzet k něčemu. A ne nutně vždycky to znamená, že musí odejít, ale že třeba může jako dramaticky změnit svůj jako postoj k tomu. Já jako terapeut nepracuju na takovým tím koučovým způsobem, že jako teda předěláme postoj, jo, bereme to jako příležitost, jo, tohle to já moc jako ale ten postoj třeba jsem zažil u nějakých klientů, kteří se především vyděsili ne z toho, že teda ztrácejí zájem o tu práci, to byl jenom nějaký projev, ale že se lekli, že budou muset odejít, ale že prostě jejich život je spojený s tou firmou, že prostě jejich manželka je zvyklá na to, že tam pracují a ten plat už mají nějak jako nastavený a celý ten rytmus doma už je nějak nastavený a teď ta hrůza, že by snad museli dělat, že cítí, že je to vede do nějaký neziskovky. Zažil jsi to sám? Ne, já jsem to zažil jinak. Já jsem to zažil tak, že mě prostě začalo být fyzicky blbě. Nesnesem po těm kjády, který jsem vlastně jako dělal. A to proto, že to bylo v kontrastu s tou realitou, která byla fakt jako na život ohrožující pro ty lidi, o kterých to bylo. Takže já jsem prostě se cítil strašně špatně v tom, že vlastně musím chodit na meetingy a nic neříkat. To třeba jedna známka, že naše tělo nám říká, co nám už neslouží, že najednou onemocníme, nebo jak říkáš, ti nebylo dobře? No, jestli asi od žaludku, nebo jak ti nebylo dobře? Ježišmarja, no hele, jak mě nebylo dobře, no když to úplně řeknu, já myslím, že pro mě
to bylo vysloveně jako, já jsem to prožíval, takže jsem prostě třeba byl na schůzce s partnerama, se kterými jsme řešili jako velice nepříjemnou kauzu, která vím, že se mě dotkla i osobně, jako že se mnou rezonoval ta míra toho zlýho, čeho jsem se dotkl. A že jsem prostě musel obhajovat, proč jsme nic neudělali. A že jsem si připadal jako úplný debil. A že jsem vlastně nevěděl, jak to vysvětlit. A jsi vlastně nesouhlasil a bylo to nějaké stanovisko prostě té organizace, které jsem musel zastupovat, jo? Tak, no. Takže vlastně jako tohle to bylo to, co ve mně jako se kumulovalo, a když se tohle to opakovalo častěji, a já jsem pochopil, že moje cesta i třeba řekněme v té kariéře je o tom, jako že teda musím ukázat, že kromě toho, že umím dělat bezpečnost, především musím jako ukázat, že taky umím držet hubu a krok a být loajální a že snad už jsem dost velký, abych pochopil, že ty věci nejsou jako o tom, že řeknu, že bráníme hodnoty demokracie a že to je snad jako dost naivní, tak to prostě nešlo. Takže jako u mě takhle, jo, fyzicky jsem nemohl vydržet na meetingu, musel jsem prostě vstát a odejít, byl jsem strašně unavený, takže ty projevy, ale to je o mně, jo, tak každý to může cítit jinak, bolení břicha, bolení hlavy, přecitlivělost, úzkosti. Tak to je vlastně někdy i známkou toho syndromu vyhoření, což mají zaměstnanci nebo i podnikatelé po dlouhodobém tlaku? No, myslím si, že určitě ten syndrom vyhoření je strašně zajímavý. Jo? Jako, máme tendenci ho používat a naroubovávat se na to. Třeba Radkin Honzák prostě udělal takový mikrotest, který si člověk má udělat. Je tam pár otázek a pokud si člověk... Ale já myslím, že o to vůbec nejde, jo? Že je to jako sexy mít tu škatulku, ale, nebo ne sexy, ale prostě jako atraktivní na všechny jako Instagramy dát 5-bodové definici, jo? Ale že to takhle není, jo? Že já se s tím setkávám jako syndrom vyhoření opravdu jako v různých těch cestách toho člověka, kde naráží, že to prostředí ho začne jako deformovat a on si uvědomuje, že to takhle nechce a že se cítí vlastně jako v pasti. Já mám ještě rád ten příměr, ten syndrom vyhoření je něco, jako když startuje raketa, tak ten raketoplán je na takový tý velký, na tom tubusu plným toho paliva, který ho vlastně vynáší a v určitou chvíli se oddělí a ta raketa už pak pokračuje sama. Teď jako toto vyhoření je pro mě něco, jako že my jsme nějakým takovýmhle tubusem hnaný do té pozice toho manažera, umíme skvěle anglicky, máme zahraniční zkušenost, jsme strašně šikovní. V určitou chvíli tohleto palivo z nějakého důvodu se oddělí. A ty věci, které mě hnaly a dělaly mi radost, ta pochvala, ten drive, já najednou zjistím, že já ho nemám. Jo, ale v tu chvíli já jsem tam vlastně čistý za sebe. Ten přídavek toho paliva od mých rodičů, od mýho okolí, od mýho pohodlnosti, od mýho ega, jako z nějakého důvodu, a aniž bychom si to řekli, že chcem, kurňa, schořel. Ale to neznamená, že my jsme jako schořeli, to je jenom něco, co nám bylo daný jako palivo, nějaký zdroj, který není my. Tak prostě je pryč, no. A my jsme v pytli, protože s tom neumíme chodit. Jsme někde ve vesmíru, ale jako, a je to proto tak bolestivý, že se musíme nějak naučit jako žít jenom bez toho vnějšího. A nebo najít si další palivo? No jasně, najít si palivo. Jsme jaký jsme a jako donutí nás to se trošku na sebe podívat a přijmout se. Jo, jako bez těch obalů. A když bych teď změnila úplně téma, jak se tohle dá aplikovat na vztahy, když třeba člověk žije dlouho ve vztahu a dojde k tomu vyhoření, tak myslíš si, že je potřeba změnit ten vztah nebo najít nové palivo, aby ten vztah pokračoval dál? Individuálně, protože že jo, když vidíme i naše přátelé, jaký mají vztahy, no to já bych nedal, nebo no to je debil, ale prostě oni potřebují něco jiného, že jo. Já třeba si všímám ty míry sdílení. Je hrozně různorodá. Někdo má prostě oblasti svého života, své duše, který prostě nezdílí s tím partnerem. Nějaký typy zájmu, koníčků, charakteristiku, jo. Jsou velmi různorodý, ale prostě si sednou a žijou spolu a je to OK. Nikdo neříká, že to musí být prostě stmelený
dvojejá. Může to být pragmatický vztah, jo? Ale nacházejí spolu ten klid a jsou lepšíma já, protože jsou spolu. Nebo prostě vychovávají děti a už třeba si tolik nemusí říct, ale řeknou si, že prostě furt je to dobrý a nechtějí. A nebo se chtějí rozdělit. Jo, já fakt nevím. Já fakt neumím ani u těch klientů svých říct, nejenom, že to tak nemůžu dělat, ten můj terapeutický směr není od toho, aby lidi srovnával a když se to teda nepovede, tak smůla šli od sebe. Ale fakt jako spíš jim dát možnost jako být svobodný. V těch důsledcích je uníst, jo. Takže mám lidi, kteří spolu zůstávají, i když to není ono a hrozně to řešej a jsou nevěrný, ale hrozně trpějí vlastně, hrozně trpějí. Fakt nikomu bych vlastně to nepřál, jako ty momenty toho zamilování se s někým jiným a vlastně cítit se akceptovaným a naplněným třeba někým jiným, znova cítit svoji hodnotu, že jo. To je krásný. A vlastně jako proč to nepřát lidem, jo. Ale zároveň prostě strašně trpím výčitkama, mojí vinou, že jsem zatajoval sebe takhle v nějakou fázi. A není to třeba jenom nastavení v naší společnosti, protože v naší společnosti tolerujeme jenom ten monogamní vztah. Není to třeba i s tím spojené? Ale já vím, že se o tom takhle prostě diskutuje, že to je nějaký konstrukt, vím, že o tom spousta lidí mluví. Mm-hmm. Jako fakt jsem opatrný na ty teorie, protože se strašně měnějí. Strašně se měnějí. Takže vím, že jsou v různý době různý módní prostě lidi a témata a já to poslouchám, ale vlastně myslím si, že je strašně důležitý, když už umím poslouchat sám sebe, tak fakt jako dávat na svou intuici. A moje intuice mi říká, že prostě, a já to taky řeším, jo, poslouchá manželka, takže už je to tak dlouhý, že už to neposlouchá, je to dobrý minut, tak už to vypla. Jako prostě, teď jak z toho ven. Já myslím, že každý řeší prostě, jaká byla otázka. To klidně vystřihneme, jestli s tím nebudeš. Ne, dobrý. Jestli v dnešní době je ten zdravý nebo ideální vztah monogamní vztah, kde nemůžeme být schopni milovat dvě osoby najednou? Jo. No, tak já ji potěším, tu manželku, protože můj názor je, že to opravdu vlastně vůbec není jednoduchý pustit se jako za tu hranu a pak to umíst. A znova to jako srovná, že v tom pak člověku vlastně není dobře. Ale zase, jako neumím generalizovat, myslím si, že žádná vědecká studie, která by byla tak impaktovaná, že je naprosto neotřesitelná, která by řekla, ne, je to úplný konstrukt, vymažte si to z hlavy, žijte, tady je sobec, vy si nedělejte výčitky, normálně se večer zase prostě napojujte na toho druhýho, jo, a tajte mu věci. Jo, já nevím, mně to prostě přijde nepřirozený, jo, a myslím si, že každý to musí nacítit tu hranici sám a že to asi jako úplně v to nevěřím. Takže si myslím, že to hold člověk musí nějak vybojovat a taková blbá rada, že jo, prostě vnášet do toho vztahu sebe, být autentický, snažit se toho druhýho nějak hold jako přesvědčit, že nás má milovat. No. Myslím, že to je krásný moment na to, aby jsme ukončili rozhovor vzhledem k tomu, že už přetahujeme. Moc krát děkujeme, Zdeňku. Děkujeme moc. Proletěli spoustu super zajímavých témat, tak to je skoro na pokračování už. Tak jo, hele, díky moc, že jsem se tady mohl takhle vypovídat zadarmo. Máme radost, že jste se doposlouchali až do tohoto bodu a když už jste tady, tak moc by nám pomohlo, kdybyste nás začali odebírat, anebo úplně nejlépe nám nechali recenzi na Apple Podcasts, anebo na stránce českepodcasty.cz. Obojím nás hrozně moc podpoříte, protože díky tomu náš podcast získá větší autoritu u vyhledavačů a čím víc nás umělá inteligence bude uznávat, tím snáž náš podcast bude růst a my se mu budeme moct ještě více věnovat. A kdybyste nevěděli, jak nás odebírat, tak jde to zdarma přes nejrůznější aplikace, které fungují jak na telefonu, tak na vašem počítači. Ty největší jsou Spotify a Apple Podcasts. Pokud vám ani jedno nic neříká, tak doporučujeme začít s aplikací Google Podcasts, kterou si můžete buď stáhnout do telefonu, anebo ji používat přes webový prohlížeč. Zadejte do ní ve vlastních rukou a klikněte na odebírat.
Dále dáváme materiál na Instagram a na Facebook, kde na naší stránce nahoře můžete stisknout tlačítko sledovat anebo nám dát like. Pokud máte jakýkoliv nápad, jak bychom náš podcast mohli zlepšit, napište nám e-mail na adresu podcast@vevlastnihrukou.cz. Moc děkujeme za vaši podporu, mějte se krásně.